Minulý týden jsem vám slíbila historickou kauzu a mám ji tedy dnes pro vás přichystanou. Budeme se bavit o námořnících, o spouře a o tom, jak jeden člověk dokáže ovlivnit spoustu, pokud jsou ty lidé na uzavřeném ostrově nebo jsou ostroví, bez možnosti pomoci a bez možnosti jídla a pití. Příběh je to velmi zajímavý, nikdy by nebyl, tak bych si ho nepřichystala pro dnešek. A ačkoliv se opravdu jedná o velmi hlubokou historii, protože se budeme pohybovat v 17. století, tato kauza stojí za to. Dnešní pachatel se tedy jmenuje Jeronimus Cornelis a byl to holandský obchodník, respektive povoláním lékárník, ale nejvíce se proslavil právě ne, nehezky proslavil, právě jako obchodník, který cestoval na lodí jménem Batavia, která směřovala do Holandské východní Indie, což je dnešní území Indonézie, Malajzie, ostrov Jáva a podobně. My jsme jednali zajímavost dnešního příběhu, není o tom, jak mus v pořádku dorazil na Jávu a tam obchodoval a vrátil se zpátky a stal se bohatým. Trošičku to připomíná příběh Robinsona Cruzo, ačkoliv velmi takového takového dramatického a temného Robinsona Cruzo, protože loď Batavia po cestě u západního pobřeží Austrálie stroskotala. A co se stalo právě s těmi přeživšími, kteří přežili toto stroskotání lodi, je tématem dnešního videa a tématem spousty článků, příběhů, dokonce i divadelních her. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Tedy kdo to byl Jeronimus Cornelis a jak se dostal na loď Batavia a co se vlastně stalo s touto lodí a s jejich posádkou. Tedy Jeronimus se narodil přibližně, protože to jsme opravdu v <laughs> hluboké historii, takže rozhodně nemám datum, ale alespoň letopočet. 1598. V té době v Evropě se hodně řešila víra. Holandsko nebylo výjimkou a tak kromě klasických katolíků, po případě anglických protestantů, ještě existovala poměrně dost a mimochodem existuje i dodnes také třetí skupina menonitů. Možná spousta z nás, včetně mě, <laughs> do nedávna, si ji můžete velmi jednoduše splést a myší. Je tam pár poměrně dost velkých rozdílů, ale na první pohled je to stejné jako Amish. Takže Menonité byla poměrně dost velká skupina lidí v Holandsku specificky, ale poté i samozřejmě v celé Evropě. Abych to hodně zjednodušila, je to opravdu takový třetí směr. Není to ani katolík, není to ani protestant. Meronité hodně věří v jednoduchost. Měli by samozřejmě číst písmo. Spousta z nich mimochodem ani číst neuměla, ale uměla Bibli by prakticky na spaměť byli velmi pokorní, žili, nechci říct v chudobě, ale tak jako by střídně. V té době menonité nebyly úplně moc v kurzu. Spousta lidí s touto vírou byla persekuována, pronásledována a podobně. Jeronimus se s největší pravděpodobností narodil v hlavním městě frýského území Holandska, Leerwauden. Byl to velmi dobře vzdělaný muž, chodil do škol, navštěvoval latinskou školu v Dokunu. Poté se vyučil stejně jako jeho otec, vyučil se lékárníkem a toto povolání nějakou dobu vykonával. Založil si malý obchod a v tom prodával léky. Ve svém rodném městě tak působil až do roku 1627. Poté s největší pravděpodobností se trošičku nepohodl s místní městskou radou a odešel z města, přestěhoval se do jiného holandského města Harlem a tam si také založil lékárnu. V listopadu v roce 1627 se jemu a jeho manželce Belaitfen narodil syn. Bohužel po třech měsících jejich syn zemřel. Rodina, protože měli peníze, a zase je to v té době bylo standardní v té úrov, na té úrovni společnosti, platili si kojnou. A právě při péči té kojné jejich tříměsíční syn zemřel, což je velmi rozlítilo a rozhodl se zjistit, zjistit, na co jeho syn zemřel. Stále to bylo, protože kojná na ně nedávala pozor, nebo co se mohlo stát. Při pozdějším ohledání se zjistilo, že ten, ta příčina smrti tohoto malého chlapce byla ještě horší, protože ubohý chlapec zemřel na syfilis. Všichni si dokážeme představit, jak k tomu asi přišel. Ten chlapec sám k tomu nepřišel, bohužel tuto nemoc zdědil po svých rodičích. A teď nikdo nevěděl, zdali po matce nebo po otci, samozřejmě, že první, co všechny napadlo, včetně Jeronýma, a hlavně Jeronýma, bylo, že to předala, ten, že ten syfilis předala na něj jeho kojná během toho kojení. Což se nikdy neprokázalo, nicméně Jeronýmu se nebál jít k soudu a žalovat prostě tu kojnou a zbytečně se za, zaplétat do těchto soudních pří, které ho stály spoustu peněz největší pravděpodobností, a to je trošičku nejsmutnější, je fakt, že vzhledem k tomu, že Jeronimus nakonec zemřel na syfilis, tak vypadá to, že spíše tuto nemoc, tuto hroznou nemoc předal svému synu on sám. Zmínila jsem tedy, že se celá jejich rodina zapletla do soudních pří, které byly velmi finančně nákladné a nejenom to, ale i jeho obchod a jeho jméno bylo tímto velmi pošpiněno. S Jeronýmem a jeho rodinou se tato pověst najednou začala táhnout. To znamená, že do jeho obchodu už nechodili lidé, tím pádem jeho obchod musel zavřít, v zásadě zkrachovalo. Nyní stál Jeronimus před otázkou, jak si vydělat co nejvíce peněz, aby vůbec uživil svoji manželku a aby si pokud možno nějak napravil reputaci. S tou reputací to bylo trošičku složitější, protože věděl, že to nebude jen tak. Řekla bych, že jeho možností číslo jedna bylo znovu se přestěhovat někam, kde ho ještě neznají, protože všichni ostatní se na něj ukazovali jako na toho, co má si filídu. Zajímavostí v charakteru, můžeme to tak nazvat, Jeronýma Corneliuse byl fakt, že se, ačkoliv byl s největší pravděpodobností vychováván jako menonita, trošičku zběhl z tohoto myšlení a viděl se v myšlení, které prosazoval veleznámý holandský malíř Johannes Torentin, neboli jeho pravým jménem, Johannes Simons van der Beek. Johannes se velmi otevřeně hlásil do, nechci říct sekty, ale do takového řádu jménem rozekruciání. Členové tohoto řádu věřili v alchymii, v takové spíše přírodní vědy, věřili spíše v to, že by člověk se měl řídit sám sebou. Takže pokud vám církev zakazuje to či ono, tak to jde přímo proti tomu, co vlastně vymyslel Bůh jako takový, protože Bůh nás postavil na zem, abychom si ve své krátké existenci užívali všechny požitky života. V zásadě prostě se mu úplně moc asi nechtělo. Jít podle desatera a neužívat si života. Tím pádem ve společnosti v té holandské nebyl úplně moc brán dobře, ačkoliv to byl úžasný malíř. Ono se po jeho smrti těch maleb moc nedochovalo, ale ty, co se dochovaly, jsou naprosto úžasné. Většinou maloval zátiší, ale opravdu to vypadá skoro jako fotografie. Opravdu moc pěkné. Johannes tedy byl v nemilosti společnosti holandské a byl také za to odsouzen, byl dokonce mučen za své přesvědčení, nakonec zvězněn. Byl odsouzen na 20 let vězení, ale protože se za něj zaručil anglický král Karel I., kterému se velmi líbily jeho malby a chtěl si ho vzít jako takového dvorního malíře, nakonec dostal takové, dá se říct, omilostnění. Po dvou letech byl z vězení holandského propuštěn a byl deportován do Anglie, kde právě působil na dvoru Karla I. Není stoprocentně potvrzené, že Jeronimus opravdu Johane se někdy potkal, ale s největší pravděpodobností si velmi rozuměl s těmi jeho názory, což bude hrát poměrně dost velkou roli později, když bude na tom ostrově se zbytkem těch přeživších. Cornelis se přestěhoval z Harlemu do Amsterdamu. Tam chtěl asi s největší pravděpodobností, jak jsem zmínila, to byla ta jeho možnost číslo jedna, přestěhovat se do obrovského města, kde ho nikdo nezná a začít život znovu. Nakonec se rozhodl ještě pro jinou variantu a nechal se nalodit na loď Batavia, která byla velikánskou, úžasnou, novou, úplně novou lodí. Holandské východoindické společnosti. Samozřejmě obrovské peníze se v této společnosti točily. Je to hlavní společnost, která obchodovala právě s východem. Holandsko v té době, ačkoliv poměrně malé, zdali se to tak dá říct, bylo velmi významnou zemí, co se kolonizace týče. A právě se zaměřili hodně tady na tyto ostrovy, jak, jak už některé v Karibiku, tak i, a, tak i v Indickém oceánu. A Indonésie byla prakticky celá jejich, protože v té době, jak jsem zmínil v úvodu, se tomu neříkalo Indonésie, ale holandská nebo nizozemská východní Indie. Tam také tato loď Batavia měla plout a byla to mimochodem její úplně první cesta. V říjnu v roce 1628 se tedy nalodil, jako dá se říct, třetí nejdůležitější člověk na této lodi, protože. Ta celá jakoby, společnost nebo ta, ta celá struktura na těchto lodích je trošičku složitější a nechci se do toho úplně zamotat, abych neříkala něco, co není pravda. Ale v zásadě je samozřejmě na místě kapitán, který má na starosti celou tu loď a tu plavbu. Poté jsou pod ním ještě další obchodníci, první, druhý, třetí obchodník. <hýk> kteří jsou opravdu zase jakoby, dá se říct, takový důstojníci, jsou to důležití lidé, kteří mohou rozhodovat o kurzu cesty, po případě dávají pozor samozřejmě na ty peníze, po případě zboží, které je na té lodi. A Jeronimus získal práci právě jako jeden z těchto obchodníků. Tedy Batavia v říjnu 1628 vyrazila na svoji úplně první plavbu jejím cílem byla jáva. Loď neplula samozřejmě sama, plulo jít hned několik, standardní, málo kdy pluje někdo sám. A mohu vám říct, že ta cesta byla super moc dlouhá. Dnes <laughs> jsme všichni zvyklí cestovat letadly po světě a tak i, i přesto, že to cestování letadlem trvá mnoho hodin, nemůžu si ani, nedokážu si ani představit, jak útrpné muselo být plavení se lodí. Vytvořila jsem takovou menší mapku, která není nějaká extra hezká, ale aby vám dala alespoň trošičku přehled o tom, jak... Jaká byla ta trasa lodi? A v zásadě, tak jak si to přesně představujete, museli plout podél celého toho západního pobřeží Evropy kolem Afriky. Jejich zastávkou byl MIS Dobré naděje na jihu Afriky. A poté se vydali od MISu Dobré naděje stále rovně na východ. A když předpokládám, že když zahlédli v dálce, ty západní pobřeží Austrálie, tak se stočili na sever a dost, poté se dostali na Jávu. Což zní možná trošičku zbytečně jako zajišťka, ale dokážu si představit ten důvod, protože když jste uprostřed moře, velmi těžko se naviguje, zvláště v 17. století, abyste někde nezabludili někam úplně kam nechcete. Tohle byla tedy plánovaná trasa a téměř na konci této trasy právě u západního pobřeží Austrálie se stala ta hrůzná událost, kdy loď ztroskotala. Zmínila jsem to postavení se na lodi. Spolu s ním, respektive nad ním, byli ještě dva muži. Kapitán Batavie Arian Jacobsen a nad ním ještě Komodor Francis Pelsard. A upřímně, tito tři muži si úplně moc nesedli. Hlavně tedy kapitán Jacobsen a Komodor. Pelsart, protože títo dva muži, hlavně tedy ze strany Jakobsena, byl vlastně nějak se spolu úplně neměli rádi a vypadá to, že Jakobsen už teď nějak od začátku chtěl mít vše na starosti, což mu úplně Pelsart nechtěl dovolit. Jeronimus se zpřátelil s kapitánem, tedy s Jakobsenem. Podle knihy, kterou Francis Pelsart později napsal, to vypadá, že Jeronimus a Arian se téměř i hned s a začali přemýšlet nad tím, jak by mohli tuto loď převzít a udělat spouru, takže s největší pravděpodobností zabít komodora, převzít loď a použít ji jako pirátskou loď, aby si mohli vydělávat samozřejmě nelegálním způsobem. Nutno dodat, že loď Batavia neplula samozřejmě prázdná. Kromě lidí měla poměrně dost bohatý a vzácný náklad. Vzhledem k tomu, že tato loď jela na jávu vyzvednout Koupit koření, tak měla na palubě spousty stříbra, také nějaké starožitnosti, které se měly použít pro obchodování s vláci mogulů. Také, což mě trošičku překvapilo, velké prefabrikované pískovcové bloky, které byly vytvořené tak, aby poté později na Jávě vytvořili takový ozdobný oblouk, který měl být právě vystaven v Batávii. Oficiálně měla Batávia na své palubě 314 lidí, což se zdá jako spousta, a je to spousta lidí. Na druhou stranu, ta loď taky není žádný malý člun. Vypadá to podle všeho, podle těch místních dokumentů, že několik námořníků ještě předtím, než Batavia vyplula, dezertovali, takže to množství těch 314 není úplně přesné. Nicméně můžeme se orientovat, dejme tomu, na ty desítky, takže dejme tomu 300 lidí. Bylo na palubě lodi. Z toho dvě třetiny byli námořníci, muži, někteří z nich přibližně 100 lidí, tak byli vojáci, kteří měli samozřejmě za úkol bránit a chránit ty peníze a cenosti, které byly na lodi. A zbytek tak byly ženy, dokonce někdy i děti, byly to většinou buď tedy zaměstnanci, jako by sluhové služky, pomá které pomáhali chystat jídlo a podobně během té plavby, a nebo to byly manželky těch námořníků, či těch vojáků nebo zaměstnanců té východoindické společnosti. Dohromady tedy plus minus 300 lidí na palubě. Dvě třetiny z toho byly muži, jedna třetina ženy a děti. Cesta ovšem úplně moc jednoduchá nebyla, protože už na začátku v Severním moři, takže kousek od Holandska, byla veliká bouře, která rozdělila většinu toho konvoje od tří lodí, které zbyly a byly u sebe. Jedna z těch lodí byla Batavia, druhá Asenderft a třetí buren. Tyto tři lodě pluly téměř poté celou cestu spolu, ale zbytek konvoje Bůh ví, kde skončil. Když loď měla plánovanou přestávku na misu dobré naděje, kam se mimochodem dostala ještě před plánovaným termínem, takže na tom byly časově velmi dobře, mimochodem ta cesta už mezi tím byla poměrně klidná. Nicméně na misu dobré naděje se všechno. Tak jako by dost zkazilo, protože už tak napjaté vztahy mezi komodorem a kapitánem se ještě zhoršily poté, co kapitán Jakobsen se opil a začal dělat problémy. Měl samozřejmě, jako to vždycky, je to i v těch filmech různých o námořnících, máte kolem sebe prostě skupinu mužů, kteří jsou vám věrní a udělají pro vás všechno. Jakobsen měl samozřejmě kolem sebe takové muže a on a ti to muži začali vybuřovat. Pod vlivem alkoholu, začali mít prostě řeči, nechtěli poslouchat komodora, což si samozřejmě komodorovi a jeho mužům nelíbilo. Navíc podle toho, co Komodor napsal, takže to bereme trošičku s rezervou, protože nemáme úplně oficiálně vyjádření z té druhé strany. Komodor Pelsart tvrdí, že Jakobsen byl velmi nespolehlivý kapitán, byl často velmi opilý, už si myslím, že byl každý námořník té doby, a že z, už od začátku bylo vidět, že prostě za každou cenu chce tu loď od něj převzít, udělat tu spouru. Když byl podlivem toho alkoholu, dokonce si začal myslet na jednu z dam, protože v té, na této lodi samozřejmě cestovali různé jak to mám říct, různé úrovně společnosti. Byly tam některé manželky námořníků a těch vojáků, tak tam bylo i pár výš, výše postavených šlechtičen, které cestovaly třeba za svými manželi. Jedna z těchto dam, 27-letá Lucrecia Janc, právě cestovala za svým manželem a byla na palubě Batávie. Podle všeho byla velmi krásná, ačkoliv jsem bohužel nenašla žádnou, žádné výobrazení její. A kapitán Jakobsen si na ní velmi myslel. Mimochodem i Jeronimovi se líbila, ale Jeronimus byl v tuto chvíli spíše takové třetí kolo uvozu. To zní trošičku nefér, možná, protože spíše bych řekla, že byl naopak chytřejší a trošičku výčkával ve stínech a nechtěl přistoupit ku předu, protože, Jakob jsem dělal, už dost velké problémy. Takže právě díky této sličné paní, která bohužel se stala terčem sexuálního napadení, kdy, kdy právě v misu dobré naděje v noci, byla svázána, byla jí přes hlavu hozená kápě a muži na ní začali útočit, osahávali a podobně, tak to byl asi největší, to bylo největší vyvrcholení těchto problémů mezi komodorem a kapitánem. Protože ačkoliv otřesená Lukrecie nebyla schopná říct přesně, kdo na ní zaútočil, údajně zapamatovala hlas jednoho z mužů, kteří byli právě v tom úzkém kruhu kolem Jakobsena. A vzhledem k tomu, že Jakobsen už předtím do ní dorážel a snažil se prostě s ní navázat nějaký vztah a ona ho vždy odmítala, bylo to celkem logické, že zatím vším byl kapitán. Což Komodora samozřejmě dosti naštvalo a dává to smysl, protože přece nebude mít na lodi, která má ještě před sebou velmi dlouhou cestu, nějaké vzpoury, po případě chlapy, kteří se neumí chovat. Tím pádem pokádal před všemi kapitána, což nepomohlo úplně tomu vztahu, protože jako psen byl ještě více nabobřelý a ještě více měl prostě nutkání něco s tou situací udělat. Chtěl být prostě nad Cítil jsem prostě uražený. Je to nejjednodušší. Některé zdroje uvádí, že tento incident s napadením Lukrécie byl součástí velkého plánu, který si vymyslel Jeronímus spolu s Jakobsenem už dávno na začátku plavby. Protože chtěli právě ukázat, jak komodor je tvrdý a víceméně rozezlit muže, kteří... Je to prostě klasická kombinace. Máte uzavřený prostor, nebo poměrně dost malý prostor, kde je spousta lidí, drtivá většina mužů, menší, menší množství žen. Muži mají přístup k alkoholu, takže jsou opilí a bohužel spousta mužů v té chvíli se přestane totálně ovládat a začne útočit na ty ženy. Vzhledem k tomu, že ji někdo zastaví a řekne jim, že to nesmí dělat, tak je tím nabudí a mají větší možnost poté jim našeptávat do uší, hele, Komodor ti tohle nedovolil, ale když bys šel se mnou, tak já ti tohle dovolím, tak pojď se mnou, uděláme v a pak si budeš moct dělat, co chceš a budeš mít kolik žen, kolik chceš muži na tohle to prostě slyší. Takže docela to celá tomu věřím, byť to není úplně stoprocentně podložená informace, že by to bylo součástí toho celého plánu, upřímně dává to smysl. Tady ta atmosféra na lodi vůbec není dobrá. Nicméně Batavia musí pokračovat dál, tedy do cílu cesty na Jávu. Zajímavou informací, kterou jsem se dozvěděla jenom v některých z těch zdrojích, a zase je to ze strany Komodora a z té jeho knihy, ten tvrdil, že Jakobsen právě na základě tohoto velmi špatného vztahu mezi ním a Komodorem, že loď schválně nasměroval mimo jejich naplánovaný kurz. Mělo se to stát údajně v noci, těsně předtím, než bohužel loď rozkotala, kdy si hlídka na stožáru všimla, že na horizontu byly bílé vlny. Oznámil to kapitánu Jakobsenovi, který mu řekl, že akorát vidí odlesk měsíce a že to nic není. Což bylo ovšem rozhodnutí, které mělo velmi katastrofické následky, protože to nebyl jen. Hodlesk měsíce, ale byly to bohužel. Mělčiny a korálové útesy kolem západního pobřeží Austrálie. Dnes se to souostroví, jmenuje Valaby. Dříve mělo naprosto šílený název Houtman a Brolhos. Ani nevím, jestli jsem to řekla správně. <laughs> Ani nechtějte vědět, kolikátý pokus. Tedy 4. června roku 1629 Batavia na tyto korálové útesy, které jsou kolem těchto ostrovů narazila a stroskotala. Začala se potápět, ale všichni na palubě dostatečně rychle zareagovali a bezprostředně po tomto stroskotání tak bylo zachráněno malými lodi, loděmi, které jsou normálně standardně na těchto velkých lodích. Byli, bylo převezeno asi 180 lidí na na ty nejbližší ostrovy. Na palubě lodí zůstalo přibližně 70 mužů. Mimochodem jeden z těchto mužů, kteří zatím zůstali na lodi, byl i Jeronimus. Pelsaert Jakobsen a dalších 40 mužů nasedli na takovou menší loď, která byla součástí Batávie a rozhodli se vydat co nejrychleji touto menší lodí právě do té Batávie, protože věděli, že nejsou zase tak úplně daleko od ní, aby co nejrychleji nachystali velkou loď a mohli zachránit ty přeživší. Těch, na tomto souostroví bylo rozptýleno přibližně 260 lidí. Byly to jak muži, tak ženy, děti a byli na těch jednotlivých, menších, větších ostrovech podle toho, kam se více víceméně doplavali, po případě kam je odvezli ty lodě při záchranné akci. Samozřejmě, že v té lodi v Batávii, ještě předtím, než se potopila, tak z té lodi sebrali pokud možno co nejvíce zásob, jídla a hlavně vody, aby mohli ti přeživší přežít tu dobu, než se, než se kapitán s komodorem vrátí. Bohužel ovšem to množství, to množství zásob nebylo dostačující na takové množství lidí, takže velmi rychle se dostali přeživší do problému. Jídlo jakž tak nějaké byli schopni najít, ale hlavně s tou vodou to byl obrovský problém. Komodor s kapitánem dorazili do Batávie a i hned začali vypravovat novou loď. To trvalo sedm dní a nová jachta se jménem Sardam vyplula zpět na ty ostrovy. Bohužel trvalo dalších 63 dní, tedy je vlastně dvojnásobek toho času, kterým trval, než se dostali na Batáví, než našli ty ostrovy znovu. Takže ti přeživší měli ještě delší čas, aby mohli přežít, než původně bylo plánováno. Mimochodem, v Batávii i hned, jakmile zakotvili, tak Komodor nechal popravit hlavního lodníka, který údajně mohl za to, že ta loď jako taková stroskotala, tak je nechal zajmout a uvěznit Jakobsena. Co se stalo s Jakobsenem vlastně dodnes není tak úplně jisté, protože po tomto uvěznění o něm jako minimálně já jsem o něm nic moc nenašla, takže se předpokládá, že asi zemřel právě ve vězení na Batávii. Tedy vrátíme se zpátky k přeživším. Několik dní poté, co Komodor odjel, tak Batavia následkem ztroskotání tak se celá rozpadla. Takže zásoby už se z té lodi nedali použít. A během tohoto rozpadení lodi z těch 70, kteří tam byli, 40 lidí se utopilo. Jaronimus spolu s dalšími muži, kteří se stali jeho takovou nejlep, nejlepší skupínkou těch nejbližších, tak na zbytcích, víceméně na těch. Na těch částí toho vraku, tak se dostali na ostrov. Spousta lidí nebrala komodorův odjezd úplně dobře a řekla bych, že Jeronimus to je trošičku jakoby i podporoval, protože pořád ještě měl v té hlavě fakt, že dobře, přišel jsem o tuto loď, ale komodor přijede s jinou lodí a my bychom mohli, pokud možno, pokud to přežijeme dostatečně dlouho, mohli bychom tuto loď zajmout a použít ji jako pirátskou loď a vydělávat si peníze. Začal tedy spřádat tento hrozivý plán s tím, že si vytvoří kolem sebe takovou malou armádu mužů, kteří právě budou nachystaní na to, až se komodor s tou lodí, novou lodí vrátí, přepadnou tu loď, převezmou ji a budou se plavit po moři a budou vlastně dělat piráty. Vzhledem k tomu, že po těch různých ostrovech v soustroví bylo na 200 lidí, trtivá většina z těchto lidí nebyli lidi, kteří úplně s Jeronýmem spolupracovali a nebyli jeho velikými fanoušky, Jeronýmus se prostě rozhodl, že se jich musí jednoho po druhém zbavit. Tím, že roz, vzal několik různých lodníků, těch jejich manželek a třeba i dětí a poslal je na různé ostrovy, které byly na dohled od ostrovu Beacon tam měli hledat potravu, po případě vodu, aby mohli přežít delší dobu. A nicméně Jaronimus už víceméně věděl, že na těch malých ostrovech nic není a počítal s tím, že ty lidé, které tam pošle, tak na ostrovech zemřou, což se ve většině případů stalo. Mezi přeživšími byla i poměrně dost důležitá skupina vojáků, která, jak jsem zmiňovala, bylo tam asi 100 vojáků původně, kteří měli na starosti hlídání té lodi a toho nákladu lodi. Jejich kapitán, muž jménem Vieb Hayes, bude velmi důležitou postavou, hlavně v těch následujících situacích. Jeronimus se rozhodl, že jeho a pár mužů, těch, co zůstali jakoby vojáci, že pošle na jiný ostrov, na ostrov Tuleniu, který byl poměrně dost velký a byla tam pravděpodobnost, že by mohl tam najít nějaké potraviny, popří, nějaké jídlo, po případě vodu. Sebral jim ovšem zbraně a to bylo velice chytré z jeho pohledu, protože nechtěl mít na starosti vojáky, kteří s ním úplně tak moc nesouhlasili, aby byli ozbrojení. Takže sebrali jim zbraně a poslali na ten ostrov v Tuleniu. Vzhledem k tomu, že skupina se hodně dlouhou dobu nevracela, Jaronimus to bral jako známku toho, že se mu to povedlo a skupina tam na, tém, on na tom ostrově nepřežila. Což ovšem nebyla pravda. Bylo to přesně naopak. Protože Hayes a jeho muži naopak našli ostrov, který měl poměrně slušné zdroje vody a i nějakých potravin. Takže skupina si tam víceméně udělala takový malý tábor, kde přežívali. Dostala se k nim totiž velmi rychlá informace, že Jeronymus je naprostý blázen, který začal vyvražďovat zbytek přeživších. Rozhodli se tedy, že se tam trošičku jakoby opevní, udělali si tam z, kam z kamení malé hradby, protože věděli, že Jaronimus se dříve nebo později dozví, že naopak našli zdroje, ale rozhodli se nevrátit se zpátky, protože by to byla jasná smrt. Dokážete si představit, že jako bonus navíc těch pár žen, které tam zůstalo, museli, byly nuceny pracovat jako takové sexuální otrokyně těmto mužům kolem Jeronýma a Jeronýmus samotný si pro sebe nárokoval Koho? Samozřejmě, že Lukrécí. Je těžké odhadnout, kolik lidských životů tato skupina vedená Jeronymem měla skutečně na svědomí, ale odhaduje se, že Jeronymus zabil přes 100 lidí, mezi 110 a 120 lidmi. Který měl stop, které měl stoprocentně na svědomí. Opravdu to byl naprostý masakr. Představte si, že jste na malém ostrově, kam nemůžete utéct a honí vás tam prostě skupina, loví vás prakticky skupina mužů, kteří se vás chtějí zbavit jen proto, že stoprocentně nesouhlasíte s jejich názory. Po případě jste žena či dítě a jste jim v vozovkách k ničemu. Jenom výdáte zdroje, které mají. Když byl Jeronimus hotový víceméně s lidmi na tom ostrově, na kterém byl on, všiml si, že z ostrova Tuleňu, tam, kam poslal vojáka, heje se s jeho skupinou. Zjistil, že s největší pravděpodobností tam asi nějaké zdroje našli, protože je v dálce viděli, jak tam ti lidé bloumají po pláži poměrně dlouhou dobu poté, co je tam poslal. Takže to vypadalo, že se místo toho, aby se vrátili, takže se odmítají vrátit rozhodlo se tedy, že to tam půjde zkontrolovat. A neplul samozřejmě sám, plul s malou skupinou pří, jeho příznivců s dalšími muži. Ze všeho nejdřív se snažil jít na to diplomaticky. Takže zahaje jsem dojel nebo doplul a chtěl s nimi víceméně se domluvit, že Pojďme spojit své síly. Vy jste našli zdroje. My u nám už trošku docházejí. Měli bychom mě spolupracovat. Komodor by se měl každou chvíli vrátit. Sám si vzadu myslel, ha ha když se se mnou při ke mně přidá, budu mít víc vojáky, kteří jsou vytrénovaní v boji, takže to pro mě bude jednodušší. Hayes ovšem byl, na rozdíl od Jeronýma správný muž a rozhodl se, že s ním rozhodně spolupracovat nebude. Cornelis se tedy rozhodl, už ne, tak příjemně a přátelsky řešit tuto situaci. Vyslal tedy první skupinu mužů, kteří měli zabít Hejese a jeho skupinu. Začaly dost kruté boje právě na tom ostrově Tuleňu. Vzhledem k tomu, že ovšem muži, kteří byli kolem Jeronýma, nebyli tak zkušenými vojáky jako vojáci kolem Hejse a upřímně buď jako myslím si, že tím měli mnohem větší motivaci přežít než Jeronýmovi lidé, tak tento útok byl neúspěšný mu poslal další skupinu lidí, ovšem i ten druhý útok byl neúspěšný. Tak což ho úplně rozlítilo natolik, že se rozhodl tam jít sám. Tentokrát ovšem jít sám ještě s další skupinou lidí. Ono těch lidí jako úplně nemá moc zbyt, aby tam posílal vlnu za vlnou, protože jich měl kolem sebe všeho všude asi 40. Při tom třetím útoku, když Jeronimus se vydal sám, tak ho Hayes zatkl, nebo zajmul, měl ho tam svázaného na ostrově Tuleniu a čekal, co se bude dít dál. A doufal, že už konečně brzy na horizontu uvidí loď, která by je zachránila. Když ovšem zbytek mužů, kteří byli kolem Cornelia, se zjistili, že s největší pravděpodobností byl zajat, rozlítilo je to natolik, že se rozhodli vzít muškety, které předtím sebrali právě Hayesovi a jeho mužům a vydali se na, dá se říct, finální bitvu, aby zachránili svého vůdce. Začala tedy asi ta nejhroznější bitva, kde to opravdu nevypadalo moc dobře, protože Upřímně hajslový muži bojovali pouze s klacky a kameny, zatímco muži, kteří se snažili dostat nahoru a pokud možno zachránit Jeronima, měli muškety, takže mohli střílet s mnohem delší vzdálenosti než jen kameny. Nevypadalo to úplně moc dobře a tato bitva byla poměrně dost krvavá a ošklivá. Ovšem 17. září konečně právě v během té velké bitvy konečně se na horizontu objevily vlajky a objevily se plachty, nové lodi, lodi, která je měla zachránit. Teď ovšem začal dá se říct závod o život. Protože Jaronímovi muži vypluli z jejich ostrovu, zatímco Hayes a jeho muži vypluli z toho ostrova Tuleniu. Snažili se, každá z těchto skupin se snažila dorazit k té lodi jako první. Hayes chtěl Komodora varovat o tom, co se vlastně vůbec stalo na tomto souostroví a že Jerný je úplně prostě magor, který pozabíjel drtivou většinu přeživších a chce převzít tu loď, aby a pokud možno zabít všechnu posádku, co s ní nebude souhlasit. Samozřejmě, že lidi s Jeronýmem naopak chtěli přesně tohle to udělat. Takže začal ten závod, která z těchto dvou skupin dorazí na loď nejdříve a naštěstí se to povedlo skupině s Hayesem. Všechno Komodorovi vypověděl nejen o tom, co se stalo, ale také o tom, že ta metaloď, která se k vám právě teďka blíží, tam s největší pravděpodobností je Jeronimus s jeho lidmi a snaž budou se vás snažit zabít. Co měl úplně přesně Jeronimus v plánu, mě trošičku nevím, protože už mu nezbylo moc mužů. Takže na té lodi, samozřejmě na Sardemu byla poměrně dost velká posádka, na rozdíl od těch přeživších mužů, kteří byli s Jeronýmem a snažili se tu loď nějakým způsobem převzít. Co byl ten jeho plán, úplně přesně nevím, protože samozřejmě i hned se Jeronýmus a jeho pár mužů, kteří s ním zůstali, nalodili na loď, tak byli z příkazu Komodora zatknutí a byli šoubnutí někam, asi přepokám do, do, spodních palub, pod palubí té lodi. Mezitím tedy každého, koho mohli pozbírat jako přeživšího, tak pozbírali. Zločinci byli mučeni, byli vyslýcháni a poté, co se všichni z nich doznali, tak každému z nich byla useknuta pravá ruka. Jaraný to měl horší, protože tomu usekli rovnou obě dvě ruce. A přímo na ostrově tuleňů vytvořili jakési popraviště, 2. října v roce 1629 byl Jeronimus Cornelis popraven na Šibenici právě na ostrově Tulení spolu s ostatními zbouřenci, kteří se k němu přidali. Loď se tedy vrátila zpátky do Batávie, proběhly tam ještě nějaké další soudy, dokonce dva muži z těch zbouřenců, kteří z nějakého důvodu nebyli zabiti i hned, nebo popraveni na tom místě, tak byli zanecháni na ostrově víceméně ve vyhnanství. Těžko říct, zdali to ti muži přežili či nikoliv. Naopak V.B. Hays a jeho muži byli pochváleni a byli povýšeni za ten odpor proti vzbouřelcům. Ačkoliv z toho našeho vyprávění by možná mohlo přijít, že tam nepřežil prakticky nikdo, po stroskotání Batávie nakonec bylo zachráněno z lodi 116 přeživších. Podle odborných vyjádření mnohem později, s největší pravděpodobností Jeronimus byl psychopatický člověk, který se choval velmi zvláštním způsobem. S největší pravděpodobností to bylo způsobeno taky částečně tím, že trpěl neurosyfilídou. To se zase vracíme úplně zpátky k tomu ubohému synovi. On totiž si chtěl vytvořit na těch ostrovech jakýsi svůj vlastní svět, kde on je víceméně úplně tím nejvyšší, může si dělat, co chce, kdy chce a jak chce, protože jenom Bůh je ten, kdo by mu mohl říct, že takhle se to dělat nesmí. A co se týče lodí jako takové a také samozřejmě vědců, kteří se snažili nalézt tento vrak lodi, tak loď Batávě, nebo vrak lodí Batávě byl opravdu nalezen o 300 let později, v roce 1963 byly provedeny první úspěšné vykopávky na ostrově Beacon, které, díky kterým víme o tom, co se stalo. Vlastní vytažení lodí z moře bylo zač započato v roce 1972 a bylo to jedním z nejambicióznějších projektů západu australského muzea. Část lodí byla stále ještě zachována pod vodou pro pozdější výzkumy, část lodí byla také vytažena plus samozřejmě část toho nákladu, mimochodem například ten oblouk. Záč lodí byla kompletně vytažena a můžete ji mimochodem, pokud by se, se dostali do Austrálie, tak můžete ji nalézt právě v západu australském muzeu. A ty jednotlivé artefakty, které byly vytaženy z tohoto vraku, tak můžete nalézt taky v Západu Australském muzeu, po případě v Australském národním námořním muzeu, nebo i v holandských muzeích. Takže takto skončil příběh Batávie a tedy hlavně toho spoury a toho hrozného masakru, který měl na svědomí Jeronimus Cornelis. Jsem zvědavá, jestli jste o tomto příběhu někde slyšeli, protože ačkoliv já jsem předtím nikdy o tom neslyšela, jakmile jsem si začala více a více o tom číst, zjistila jsem, že je to poměrně dost významná událost historická, o které ví spousta lidí. Tohle je tady vše, co jsem měla pro vás dnes připraveno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like. A pokud ještě nejste odběratelé, doporučuji se jim stát. Stačí kliknout na tlačítko odebírat pod videem. A pokud ještě jste neviděli všechna má videa a chtěli byste jich vidět více, zajímáte se o True Crime, tak mám celý playlist, který se jmenuje Vražedná tam už přes 100 videí. A nechám vám zde odkaz, abyste na ní mohli kliknout. Po případě na konci videa je odkaz také. Já vám moc děkuji za dnešní čas strávený u mého videa. Mějte se krásně, já se na vás budu těšit příští týden. Spodíváme se naopak na jednu z nejnovějších holandských kaus, která se sice oficiálně nestala na území Holandska, ale jejím hlavním pachatelem je právě občan Holandska. Přeji vám krásný den, mějte se hezky a zatím ahoj!